oni jsou vysoko v krvi a prostě temperamentní jeden. Na volno ne, on by mu ublížil, on je zježenej. Jo, znáte, je víc. Protože na čtyři taky je vždycky, nemáme ty bude, jo, se s nima hrát, jo. Ten pík se kutí. To je kotička, hodně jo. Výborně. Nebo díl, aby to honil, chcete? Byl výbor. Jo, kamaráde, vůbec. Patičky si jim pěkně. Tady jeho tačky. Dneska domů pěšky nepůjdu, pěkný autíčko. Jako malý. Jedu. Jdeme na zákon a vystupte! Jdi mará, bojte! Ne, já jsem se to chtěl dopučit! Nebo no, jak se chtějí pěšky domů! Jau! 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 Jau, já už budu hodné, opravdu! Ten obojek a ti nahej. Takže napřed musí být takzvaná prohlídka vizuální. Ha ha ha!
větší, ty. Hlavně takhle, tady je to hlavně upřetí. Kdyby zloděj tušil, že mu z auta pomůže vystoupit speciálně vycvičený belgický ovčák, určitě by si vše pořádně rozmyslel. I po vytažení z vozu zůstává pes stále zakousnutý do pachatele. Do doby, než policisté zajistí tu osobu, spoutají, aby právě omezili to svoje riziko. Tady zase můžete vidět, jak čtyřnohý specialista neomylně najde plastickou trhavinu. Akorát u ty výbušniny musí být pasivní značení, protože tam nemůže dojít ke kontaktu služebního psa s tou výbušninou. A když například podezřelý zapírá a tvrdí, že na místě činu nikdy nebyl, pomocí pachových stop ho cvičený pes neomylně usvědčí. Z mobilu se sebere pach, který se poté stotožní s pachem sebraný osobě. Čtyřnohé kolegy si policisté sami odchovávají. Štěňata se nejdříve učí hrou a teprve ve dvou letech jsou z nich hotoví specialisté. I pak se ale neustále cvičí a zdokonalují. Do psího důchodu odcházejí v 10 letech a dožívají se jako mazlíčci v rodinném kruhu u svého psovoda.